Krásný den, vítejte u dalšího rozhovoru. Věnovat se v něm budeme buzzwordu umělá inteligence a tomu, zda to skutečně je buzzword, anebo zda už dneska s ním mohou e-shopy nějakým způsobem pracovat a zda jim může umělá inteligence pomoci zvýšit třeba objem objednávek. Se mnou je tady firemní skeptik ze společnosti Perzu.cz, které pomáhá firmám s personalizací webu a zvyšováním konverzního poměru, Martin Štrbák, mimo jiné odborník na personalizaci e-shopu. Martine, ahoj. Ahoj. Proč máš, prosím tě, roli firemního skeptika, což jsi mi na sebe prozradil před pár dny? No, to se má tak. Už jsi dělal rozhovory s hodně podnikateli a možná jsi všiml, že společným traitem, takovou vlastností podnikatelů, jako zakladatelů firem, je určitý skalní optimismus, určitý idealismus, aby dokázali tu firmu někam dotáhnout, musí mít vizi, musí mít to přesvědčení, že to bude fungovat a musí to fungovat za každou cenu, protože že mnohdy narazí na nespočet překážek a tudíž prostě musí být velmi zatvrzelý ve svém přesvědčení. A ty tohle vyvažuješ? Přesně tak. Jako mně přijde, že každý idealista, který si staví vzdušné zámky, podnikatel a programátoru to platí dvakrát, by měl mít nějakou protiváhu někoho, kdo bude držet nohama na zemi a trošku i jako varovat před tím, co už jako je možná moc velká ambice, aby nepřestřel příliš. No. No a je umělá inteligence právě něco, u čeho jsme možná až moc pozitivní v našich představách a přestřelili jsme? Takhle, já jsem se koukal teďka na Google Trends, jak dlouho je zhruba teďka populární ten termín umělá inteligence, protože umělá inteligence samotná je tady, že jo, přes 30 let, nebo nějaký typ machine learningu, ale teďka, co jsem se koukal jako na machine learning jako takovej, tak to je asi posledních 5-6 let, od roku 2014-2015 se to objevilo. A minimálně v tom e-commerce, když se podíváš na aplikace, které tady máme k dispozici, a čeští podnikatelé si toho možná i všimli, není tady toho za tolik, byť firm, které tvrdí, že mají AI nějakým způsobem, těch je hodně. To už si asi všichni všimli. A to, že AI je do určité míry buzzword, už tady taky víckrát zaznělo. A ono je to do značné míry dané i tím, že AI jako artificial intelligence, ten termín samotný, on nemá jasnou definici, on samo o sobě jako nic neříká, tudíž každý vlastně může tvrdit, že má AI a nemusí to znamenat vůbec nic v konečném důsledku.